Já jsem Sisel. Jsem savec a patřím mezi hlodavce. Ale víc než třeba s myškami jsem příbuzný s vevarkami. Na rozdíl od nich si ale vyhrabávám nory v zemi, které mi slouží jako úkryt. My Sisly máme rádi místa, kde je nízká tráva. Na takovém vhodném místě nás žije většinou víc najednou. Lidé tomu říkají, že žijeme v koloniích. Chcete vidět, jak vypadá rok v naší kolonii? Tak pojďte se mnou, ukážu vám to. V březnu a dubnu se probouzíme ze zimního spánku. Jako první vstávají velcí sislí kluci. Po nich velké sislí holky a mláďata, která se narodila v předchozím roce. Brzy po probuzení začnou sislí námluvy. Jenže se samci trochu rozkoukají, začnou hledat samičky. Snaží se seznámit s co největším počtem sislích slečen. Když se v téhle době potkají dva sislí kluci, je z toho pořádná pranice. Přibližně po 25 dnech přivede sislí maminka v noře na svět většinou 5 až 7 mláďat. Když jsem se narodil, byl jsem já i moje bráškové a sestřičky holí a slepí. Maminka nás v noře krmila mateřským mlékem. Asi po měsíci už jsme byli dost velcí na to, abychom se odvážili vyvést na povrch a začali jíst normální sislí potravu. V červnu jsme se všichni odstěhovali z rodné nory a každý z nás si někde v okolí vyhrabal svou vlastní. V létě je naším největším úkolem pořádně stloustnout. Živíme se hlavně rostlinami, především jejich semeny a kořínky. Lidé si myslí, že si v norách děláme zásoby. Říkají o nás, že si slíme. Ale není to pravda. Dá se říct, že si svoje zásoby nosíme stále sebou. Před zimou musím přibrat asi třetinu své váhy. Je to jako by váš kamarád, který váží 30 kg, najednou před zimou 10 kg přibral. V září a říjnu se začíná postupně ochlazovat. Potravy je stále méně a méně a my se postupně ukládáme k zimnímu spánku. Jako poslední jdou spát mláďata, která se v tomto roce narodila. Není to proto, že by se jim nechtělo, ale musí se před zimou co nejvíc vykrmit. Na zimu si připravím do nory výstelku z trávy, kterou si utěsním vchod. Taky udělám ze své komůrky tunel, který vede skoro až na povrch, aby se na jaře hned po probuzení nemusel vyčerpávat hrabáním. Během zimního spánku moje tělesná teplota klesne na 3 až 4 stupně Celsia. Také pomalu dýchám a pomalu mi tluče srdce. Je to proto, abych přežil zimu, kdy není dostatek potravy. V zimním spánku trávíme my sisly půl roku nebo i déle. Chtěl byste se s námi potkat naživo? Bohužel, je nás mnohem méně, než nás bývalo. Před 70 lety jsme žili na každé mezi, teď patříme k ohroženým druhům. Proč je nás tak málo? Nejdříve nás lidé hubili jako škůdce, pak začalo ubývat místa, kde bychom mohli žít. Když nás ještě bylo hodně, byly kolonie blízko sebe. Když jedna kolonie vymřela, mohli se na její místo nastěhovat sislové z okolních kolonií. Jak nás postupně ubývalo, bylo to k nejbližší kolonii pořád dál a dál. Teď jsou kolonie oddělené a vzdálené jako ostrovy v moři. Když se s jednou z nich něco stane, nemá uvolněné místo, kdo osídlit.
Jestli nám chcete pomoci, měli byste vědět, co nás ohrožuje. Pořád se ještě stává, že nás zalubí jed, který někdo nastraží na hlodavce. Dalším problémem jsou pro nás silnice. Hodně nás nepřečká střet s autem. Nejhorší pro nás ale je, že ubývá místa, kde by se nám dobře žilo. Proto by nám pomohlo, aby se v krajině začala objevovat místa, kde se udržuje nízká tráva. Pomůže nám, když se obnoví pravidelné kosení nebo pastva. Můžete také zkusit vysadit pár ovocných stromů, nejlépe třešní a meruňek. Na stromy si se lézt neumíme, ale spadané ovoce nám moc chutná. Pomáhá nám si udělat zásoby na zimu. PS, kdybyste si sla někde viděli, dejte o tom vědět. Třeba se vám povede objevit kolonii, o které ještě nikdo neví. Teď už ale musím běžet.